Adrián Mečiar, svet MMA, Refew, boxerský debut. Už si povedal na tlačovej konferencii, že do ďalšieho zápasu sa asi hrnúť nebudeš, ale skúsenosť, na ktorú nezabudneš tak skoro. Určite. A jak říkám, mě nebaví ty šaškárny kolem těch jako mediálních fightů, ale baví mě ten sport, takže já zůstanu jako u bojových sportů. Mě hlavně nebaví jenom box. Já mám spoustu dobrých kamarádů, kteří jsou hrozně dobrý sportovci, ať už nebo já nevím, MMA, wrestling, jitsu a tak. A jelikož jsem s nima fakt kamarád, tak prostě to není takový úplně jako typický, že někam docházím, ale je to takový rodinný, takže budu dávat wrestling, jitsu, box, ale jak říkám, naprosto rekreačně. Vím, že jsem amatér ve všech rovinách tady těch bojových sportů, ale baví mě to, rád to dělám, ale ty mediální šaškárny, to prostě pro mě to není. Já se v tady tom nevyžívám, mě to nebaví a ani ty čísla mi za to nestojí, takže já si to prostě udělám radši kvalitou a tvrdou prací. A zkusme se teda věnovat té športové stránce. Kdy jsi se dozvěděl vůbec úplně poprvý raz, že je tu takáto možnost zápasit? Takhle, já jsem chtěl dát jeden media fight v životě aspoň a to jsem chtěl už třeba před rokem a půl, ale já měl hrozně moc problémů s tělem, nejenom kvůli váze, že jsem byl prostě fakt obrovský, ale hlavně jsem měl neustále nějaký zranění, ať už to byly natažený mezižeberní svaly nebo utržený, teď nevím ani. Já jsem ho měl strašně moc, v obě dvě ruce, v prdeli, noha, záda, byl jsem několikrát i v nemocnici kvůli tomu, takže to se muselo odložit. Původně jsem chtěl MMA, ale ani nevím vlastně, jo vlastně Rytmus mi psal, jestli nechci dát box, protože viděl, že jakoby občas jsem chodil a že přes Fight Night Challenge. A vlastně jsem si řekl, proč ne, tak jsem do toho šel a s tím, že se jako řešil, kdo by mohl být potenciální soupeř a já jsem řekl, že prostě jako pokud to nebude nějaký fakt profík, že prostě já sám nejsem profík, aby to bylo vyrovnaný, tak ať mi dají víceméně kohokoliv. No a přišla jakoby nabídka na Frajera Flexkinga a řekl jsem si, že on má za sebou jeden zápas tady, já měl takovej klubovej, což vlastně jako ani není zápas, ale já to beru jako zápas. A tím, že jsme byli takhle vyrovnaný, že jsme se dohodli na váze, aby to bylo fér, já hlavně jsem navážel 82,6 ráno a nemám jakoby o 10 kg víc, já jsem přibral asi tak 2 kg maximálně, takže jakoby to fakt bylo jako vyrovnaný, férový. A o to mi šlo, dát si prostě férový jakoby zápas, vyzkoušet si to takhle jako i před lidma, protože myslím si, že každý chlap, kdyby měl tu možnost, tak toho využije a bude si to chtít taky zažít. Takže jsem jenom využil tady toho. Splnil jsem si to, jsem spokojený s výsledkem, jsem hlavně spokojený s tím, co mi přinesla ta příprava a teď už mě čeká jenom mejdan a život. Vraťme se k té příprave, jako vyzerali ty tvoje posledné měsíce, jako by si jich nějak zrekapituloval, jako si jich aj ty prežíval. Hele, bylo to strašně tvrdý. Jako musím říct, že jsme fakt dřeli. Já jsem to moc nedával na Instagram, protože já jsem celkově nechtěl být moc na telefonu, takže možná to vypadalo, že skrze, já nevím, ty staredowny a tak, že já nevím, že mám strach nebo tak, ale jako myslím si, že jsem v životě zažil jakoby větší frajery než je Frajer Flex King, takže fakt jako rozhodně jsem se neposral ani jednou. Ale prostě jsme byli domluvený s klukama, že jedeme tady to, že jedeme prostě klid a pohodu a že jako nechcem být vyhrocený dementi prostě, protože přesně pak, když člověk prohraje, tak se mu to takhle vrátí a sesype se mu to na hlavu. Takže my jsme prostě hlavně jenom dřeli, drželi jsme hubu a já jsem měl dvoufázově, ale jako třeba kolikrát i 12 tréninků za týden, což prostě je úplně magoře na mě, jako kámoši, profifighteri, co jako bojují v oktagonu a tak dále, jak mi psali, já nepřeháním, že jsem úplný idiot. Ale prostě mě to nějak bavilo a cítil jsem, že se na to musím připravit, že za žádnou cenu sem nejdu prohrát. A vyplatilo se to. Jako musím říct, bylo to fakt peklo a přiznám se, já jsem fakt bohem, takže několikrát jsem to chtěl vzdát, byly tam slabý chvíle, kdy jsem si říkal, tyve, mám na to. Dokonce i přišly párkrát chvíle, kdy jsem si říkal, co když vyhraje on. Protože to prostě každýho podle mě jako napadne, i když to třeba nepřizná to. Přiznám, napadlo mě to a pak poslední dny jsem si prožil takový peklo, že prostě jsem si řekl, že to už mě nemůže jako překvapit nic. A dneska ráno vlastně, jenom jak jsme vstali, tak jsme cítili, že to tam je, že jsem prostě jako připravený psychicky. A cítil jsem to a já jsem nebyl ani nervózní, já neměl jako, třeba při tom prvním zápase jsem fakt byl nervózní jako hovado. A teďka jsem byl úplně v pohodě, jak nástup, lidi mě bavili, bavil mě ring, bavili mě světla, bavil mě ten Flex King v ringu, takže bylo to super, já jsem si to fakt mega užil. A byl to zážitek, na který budu vzpomínat a jsem rád, že jsem to zažil. Takže všechny ty odkazy, treštolky si nějakým způsobem ani nevnímal, snažil jsem se to neregistrovat a ani si teda nemal nějakou speciální přípravu třeba s mentálním koučem nebo něco podobné prostě. Já mentálního kouče nepotřebuju, protože přestože nemám žádný jako vzdělání, tak se nepovažuji za úplnýho idiota a dokážu nějak pracovat s tou hlavou a hlavně 8 let se živím hudbou, 8 let jsem jako v nějakém jako hledáčku lidí a
mě prostě roky denně píšou lidi, že přejou mi smrt a takovýhle věci. Úplně jenom za to, že jsem. Já třeba nikomu nic neudělám a prostě někomu se nelíbí, jaký jsem, nebo co dělám za hudbu a přejou mi smrt. A já jsem se naučil pracovat s hejtem tak, že ho prostě ignoruju, protože já jsem byl dřív takový, že jsem nesnášel tu nespravedlnost, to bezpráví, že víš, že máš pravdu, že třeba nic neudělal, nebo že máš pravdu, a byl jsem takový, že bych se i hádal. Ale to nikam nevede. Prostě za prvý, můžeš používat mozek, ale nepřichytračíš lidskou blbost, to je jedna věc. A hlavně, proč bych to hlavně měl dělat? Proto, aby mě pár lidí, který vlastně stejně nezajímám, aby jako mě měli rádi, to vůbec. Já mám své kamarády, svoji rodinu, ty vědějí, jaký jsem, jak se chovám, vědějí, že jsem real, že jsem objímač stromů. Já prostě takovejhle jsem, já nevím, nechci být čurák. Pardon, že jsem řekl slovo, ale jako je to tak. A moji fanoušci, kteří mě znají a sledují mě hlavně roky, tak vědějí, že já takovejhle jsem, že viděli rozhovory, slyšeli hudbu, viděli mě na koncertech, potkali mě venku, vyfotili se mnou a tak dále. A já jsem vychovaný k úctě a k pokoře a k respektu prostě. A když se lidi ke mně, umím být jaký čurák, no, říkám, že ne. Ale když se lidi ke mně chovají hezky, proč já bych se tak měl chovat? A když se chovají jako čurák, tak já ho ve svém životě nepotřebuju a prostě ho ignoruju. Easy. Pokud nejde ke mně před barák a nechce mě zabít, tak co já s ním mám dělat? Mám mě strát, že někdo o mě říká nějaký hovna, který jsou z 99% ještě k tomu lež. Sme v roku 2022, niektorí ľudia sú naozaj v tomto smere veľmi prajní, ty teda to dokážeš nejako blokovať a ľuďom, ktorí s tým možno majú problémy, vedel by si dať nejaké že rýchle tipy, že ako sa úplne vyhnúť všetkým týmto veciam? Jediným slovem, ignor. Opravdu, to fakt nemá smysl, proč sa jako budú hádať, jenom kvôli tomu, aby mňa niekto měl rád. Ja neviem, kto teďka řekl ten citát a asi ho i řeknu blbě, špatne ho sformuluju, ale niekto řekl, že všichni se dřeme v práci, aby jsme vydělali na auta, šperky a oblečení, aby jsme přišli ještě kvůli tomu o zdraví a to jenom kvůli tomu, aby jsme udělali dojem na lidi, kteří o nás stejně nemají zájem. A to je přesně ono, já třeba i jako přemýšlím, tady ta příprava mi jako fakt tak moc změnila, že já i přemýšlím nad tím, že prostě budu fakt žít jinak, že jde o ty důležitější věci, o ty hodnotné věci, což je přesně rodina, přátelství, zdraví hlavně. Tady ty všechny věci jsou nenahraditelný a já mám fakt hrozně moc požehnání ve svém životě, protože já mám jako všechno, co si můžu přát, mám skvělý život, žiju vysněný život, který jsem si přál odmala a prostě člověk neslyší 10 dementů přes těch 100 jakoby frajerů, co mi prostě kryjou záda, takže tak. Právě tvoja rodina a blízky, jako prežívali celé toto období, nejen už tento dnešní zápas? Oni z toho byli víc prdeli než já. Fakt, já jsem jako, že viděl, jak spoustu lidí úplně tím žilo, byli nasraný, byli nervózní. Já jsem jako taky byl nervózní, ale prostě jsem to říkal, ne, bral jsem to tak, že jsem ready, prostě trénuju, takže jako, co mě může překvapit, jako já jsem spároval s takovýma bláznama, že jeden týpek mě nakouřil takovým způsobem pravou, jakoby na bradu, že jsem šel do provazu a to bylo poprý životě, co jsem jakoby dostal nějaký jako skoro KO. A prostě zažil jsem takový peklo, že jsem byl ready, ale kámoši samozřejmě nebyl na těch tréninkách, takže nevěděli. A oni věděli, že jsem bohem. Věděli, že mám třeba talent nebo něco, ale nevěděli, jestli se dokážu kousnout a fakt makat, a já fakt makal. Takže oni to prožívali víc, ale pak jsme si společně pobrečeli po tom, co jsem vyhrál a všichni jsme šťastní a spokojení. Vraťme sa pár desiatok minut späť do ringu, ktorý je práve tu za nami. Keď sa začal ten zápas už s Flex Kingom, aké si mal pocity po tých prvých sekundách, po prvých úderoch? Za prvý vůbec jsem necítil ani jednu od něj, jako opravdu. Byl tam jeden moment, to si pamatuju, a to když jsem nějak schodil ruce, jsme byli v nějaký přestřelce a on mi tam pustil, nevím jestli to byla přední nebo zadní, ale poslal mi něco na bradu a já zrovna měl idiot ruce dole. A prostě poslal jich fakt jakoby hezky, že kdyby to dal dobře, protáhl by to, dal by do toho granát, tak by mi to mohlo něco udělat, ale mě to nic neudělalo. Opravdu, jako já jsem úplně v pohodě, jsem ready, dneska dám mejdanek blázen, takže já mám energie, hlavně mám energii, to je další věc. Já jsem jako od začátku cítil, že to určuju a že si to skáču podle sebe, to, co jsme jako trénovali, co jsme najížděli non-stop, tak to jsem tam jako udělal, takže i trenéři jsou pyšní a já měl, nebo mám energii ještě na další třeba 4-5 kol, úplně jako v pohodě, v plném tempu a hlavně my jsme i měli v plánu, že první kolo jenom zjistíme, co a jak. V druhém kole trošku přidáme a ve třetím kole to začneme úplně jako granátovat, takže já měl v plánu jakoby teprv ukázat, jakoby co jsme se naučili a předvíst tam to srdíčko. Nevyšlo to, ale to nevadí, rozhodčí nás varoval před zápasem a říkal, že prostě vysvětlila nám pravidla a byla tam přímo část, že když vyflusnete pětkrát zuby, tak jste prostě diskvalifikovaný. On to věděl a vyflusával to jako
Jeho smůla, ale já jsem koukal na ten zápas teďka ještě před hukou s klukama a všichni jsme viděli, že tam stejně byla dominance, takže stejně bych vyhrál, i kdyby na body, i kdyby ne KO, vyhrál bych na body, protože já byl fakt ready a já jsem se cítil s každým tím kolem líp, takže mě by asi neohrozil. Už to byla výzva na odvetu, ale k tomu jsi podal, že prostě ne. Proč? Abych mu dělal promo? To absolutně nepotřebuju. On je jediný, co vlastně z tady toho všeho má, je nějaký promo, že i když ho lidi budou nenávidět, tak reklama je reklama prostě. Neexistuje negativní reklama, takže proč já mu budu dělat promo? Já, co jsem chtěl, to bylo zhubnout, dát si do pořádku a dát si zápas, to jsem dokázal. Proč bych já jemu měl plnit sen? Kdyby byl hodnej, byl by milej, choval by se normálně jak člověk, tak bych koně dal i nějaký možná přátelák nebo něco. Ale prostě, když se choval takový jako demen, tak proč já bych mu měl víc stříct? Takže bohužel s tím prostě musí žít, ale to nevadí. Každý jednou vyhrám, jednou prohrám, to je prostě sport a život jde dál, nic se neděje, prostě prohrál. Blbý je, že si nakydal docela hnůj na sebe, protože se choval jak blbec, ale to nevadí, jede se dál, hlavně já mu přeju, ať je zdravý, ať je šťastný, ať mu to funguje všechno. Já fakt jako nemám zlost v sobě, já jsem šťastný, spokojený člověk. Teraz teda odložíš rukavice, posuneme se teda pomyslně ďalej od ringu a čo tě čeká v tej podstatě tvojej primárnej kariére? Dělám furt klipy, dělám tracky, koncertuju, neplánuju ani desku. Mě prostě baví momentálně dělat jako muziku a já jsem se hlavně dostal do takového bodu, že nemusím dělat věci na křeč a i tak to funguje. Že prostě ty lidi, našlo si to ty lidi ve mně věřejí, chodí na koncerty, kupují merch, CD a tak dále. A oni chtějí hudbu, já jim dávám prostě. A zároveň to nemusím psát na křeč, dělám si ve svém tempu úplně v klidu, takže moje plány jsou takový, že chci žít život, chci si zajít na trénink, občas na mejdan, občas nahrát track, občas udělat klip, občas jít na koncert prostě a žít si jako v klidu život a hlavně ho trávit s těma nejbližšíma. To je fakt to nejdůležitější, protože teď jsem ten čas neměl a za ten půl rok jsem si strašně uvědomil, jak si hrozně vážím lidí kolem sebe, který mám, že jsou skvělí, jsou rovní, jsou féroví, mluvím s nima o všem na rovinu a je to moje rodina. A ještě, co se týká těch koncertů, je tam už nějaký konkrétní datum, ale možná nějaká pozvánka i pro lidi, pro divákov, kde by mohli přijít? Určitě stačí se podívat na můj Instagram Refi Official, mám tam takovou záložku koncerty nebo shows, nějak tak jsem to pojmenoval, nepamatuju si to. A tam to vždycky jednou za třeba týden, teďka teda jsem na to sral, se přiznám, ale jednou za týden to tam jako aktualizuju, když přiberou nový koncerty a tam vždycky lidi prostě najdou seznamy shows. Takže Refi Official Instagram a tam to najdou všechno. Děkuji za rozhovor, veľa šťastia. Já děkuju.